A tentokrát představím hru Test Drive Eve of Destruction. Což sice jde o test drive, ale tento je demoličně pojatý jakoby flatout, že to není klasická honěná se sportákama jako Need for Speed, nebo jak bývávali starý test drivey. Takže jsou to jakoby takový ty vidlácký závody se starýma herkama, který jsou zralí na odpis, tak ještě aby udělali poslední službu. Je tady lehký náznak open worldu, jako například zde. V tomhle jakoby motorestu, benzínce, bonusové závody, kde můžu vyzvat nějaký soupeře a vydělám si nějaký body, reputace a prachy samozřejmě. To bych asi zatím možná vynechal. No a jsou tam nějaké stanoviště jako brakoviště, tuning out, tady ti soupeři tohle. A nebo ty závody vlastně se dají vybírat v pauzovém menu, tak tady se jede jakože z města a dáme si tady tenhle ten šampionát. I to auto se dá tak jakože trošku počmárat, není to sice nějaký extra promakaný editor jako ve Forze. Před vjezdem do šampionátu ještě jakoby můžu po cestě vyzvat soupeře, takže mi to zase přihodí nějaký body reputace. Ten tucavý music není originální soundtrack ze hry, je to zase moje hudba nasamplovaná z CDček na hard disk do Xboxu. Což PS2 neuměla bez hadru, že ano? Kurva. Tady jsem moc ubral plynu, aby mi náhodou neuletěl zadek a buzík mě předjel. No, já mu to vysvětlím jinak. A jo, to už půjde. Tak, a tady přijíždíme na stadion. Tady už čekají ostatní. No, 600 bodů. Tak. Nevím, jak to pak bude vypadat, ono přece jenom ta hra vlastně ještě dělaná na starý CRT televize bez HD rozlišení a HDMI připojení. Jak já na to čumím zhruba 100 metrů na tu televizi, tak je to fakt jako docela už hnusný, rozmazaný. No a první závod šampionátu je klasický na 5 kol, osmička se skokánkama. Bude sranda asi. Jinak taky samozřejmě i ten obraz je klasický po staru 4:3. Tohle je jedna z mála her, která se mi dobře jezdí v pohledu spoza auta, což jezdívám většinou zevnitř, nebo s výhledem s kapotou. Ale tady zrovna byly ty pohledy zevnitř takový blbý a jelikož to není tak přehnaně rychlý nebo něco, tak se to dá dobře jezdit takhle spoza auta. Kolega Robin bude určitě potěšen. No, ta rychlost je tam zhruba kolem stovky, takže nečekejte žádný Need for Speedovský 300 s nitrem. Tady taky ještě nitro není po staru. Prostě do takových starých pleček. Výborný zásah se mi povedl, ale teď jak dopadnu ještě, jo, pohoda. Pátej, no, tak mohl bych to dojet na prvního snad, že jo. Kůhník. To se tak stává jako v těch skokách, že jo, nějakýho trefy, tady mu taky pomůžu, tak. Toho to trošku vyneslo, přetočil to, paráda, a já se dostanu na první místo. Takže ještě mi zbývá, no, tam se to dobře mele, doufám, že nějaký kripl nesestřelí, dobrý. Tak, bordel zase, kurva, tak. Čtvrtý kolo, no, tak uvidíme, jak mi to vydrží do cíle. Jo, jinak samozřejmě závodama se vydělají peníze, abych si auto opravoval.
popřípadě kupoval nový, buď závodní nebo demoliční třídu. Co se mi tam líbí, že vlastně každou káru potom při poškození už neopravím a je to vřití. No tak borec zdechl, ale trošku mě to rozhodilo. Dobrý, zatím zůstávám první, tak poslední kolo. Jo, že prostě při opravě káru už neopravím zpátky na plných 100% a takhle i ta životnost ubejvala. Takže jak už má nějakých jenom 60%, tak už to prostě měním za jinou káru. A máme tady cíl a já ještě nabořím, A jo, trošku mi to škrklo, dobrý, no. Takže nějaký ty body a prachy, nevím, kolik to potom dostanete, jedno. Závod, jo, tohle je sranda závod, jo, trošku si to opravím, že to lehce dodrbané. Tak no, kára už má jenom 80% životnosti, takže... Tak, tenhle ten závod se jede tím stylem, že odjedeme jedno kolo, a tam je taková linie rozdělující, jakoby, tam se otočíme a druhý kolo jedeme zpátky, takže tady jak jsou ty šipky, jo. Takže objedu jedno kolo. Při takových srandičkách určitě nebude nouze o srážky, bouračky, kolize a prostě plechový hromobití. Tak jo, ti už se tam otáčí, jo, takže za použití ruční brzdy já jednou jsem dodělal při nárazu, paráda. Akorát se mi nepovedlo točit. Tak, tady toho zdržím. 10. ze 14 nic moc, ale ono jak se to tady mydlí, tak já si myslím, že druhá otočka by se mohla... Jo, takže teď jedu to kolo na zpátek. Druhej chcípl, paráda. Aspoň se jich tam bude mít motat. Tak, hezky přes ručku otočka. Uvidíte, hudáci, vole. No, máme 5. místo, to už by se dalo. A já samozřejmě chci být první. Tak, to už je konec, ne, teď bude poslední otočka. Dalšího jsem odrovnal, ale vypadá to, že na prvního to nedoženu. No, tak jsem se tady blbě zasekl o toho. Druhej, to by šlo, tam to vypadá teda, že je první ten, ale to už ho asi nedojedu, nevádí. No to jako docela dobře driftuje, tak, no tak druhý místo, to se dá. Jsou tam i replaye, ale na to prdím tak nějak, to není potřeba, to zdržuje. Last Man Race, to bych řekl, provedeme opravu opět. Last Man Race je vlastně, myslím, že se to jede na X kol, že poslední odpadává a tak, aby zůstal ten, kdo bude na prvním místě. Takže, jelikož nás tam jede 14, tak se to jede na 13 kol. Celkem dobrý je, že vlastně, když já si mezi závodama opravit můžu, ale soupeři zůstávají rozbití, takže tam napravo jeden vidět, jo, tady ten, že už poněkud hulí, tak kdybych mu uštědřil pořádnou pecku, tak by zase mohl chcípnout. No to bude docela dlouhý, tak uvidím, aby to nebylo úplně nůďo. Konárkaru je to chování auta celkem takový reálný, že i ta práce s plynem, nejde to drtit pořád naplno prostě. 11. no nic moc teda zatím. To potřebuji být první, aby mě poslední místo nevyřadilo. No, tady se někdo zasekl trošku.
dostal jsem se na osmičku, tak makáme, makáme. Na ta stará herka více nejede. Uvidím, co tam bude ještě za další závody, jako tam je vždycky vlastně ne klasicky jenom odkroužit pár kol a dojet na první místě, ale občas jsou tam takovýhle ty trošku bohatější náplň toho závodu. Šestej, pátej, no ještě kol mám dost před sebou, tak uhní debíle. Možná by se to dalo dohnat na prvního ještě. Tak, ti odpadlici možná tam, jsem si říkám nevšiml, někde by se tam měli, jo, tady nalevo, tam stojí ty jejich vraky těch odpadlých, tak by se tam občas ještě mohl někdo zaseknout. A i ten závod, no, celkem hovno se děje, tak je to takový nudo, já nevím, jestli to pauznu. Ale jo, já to střihnu teda. Tak jo, v tom vyřazovacím závodě jsem dojel třetí, tak nevadí. Suicide Race, sebevražedný závod, ten mám asi nejradši. Polovina závodníků jede normálním směrem a druhá půlka jim jde naproti, takže to bude teprv bžunda. Tak, no, málem. Teď jsme se tak nějak vyhnuli, ale ono to přijde, to bude větší prdel, až to tam bude pořádně lítat. Tak, a už se to tam nele. Tady bych se možná mohl procpat na první místo. Hezky to tam, no výborný, ale já ne, jděte do řití. Tam byla dobrá grupa. Takový grupen show prostě, no. Hej, ty vole, to bylo těsný. Tady srážky, no, ono by to zdržovalo, nebudu je moc bořit. Já jsem teď už jsou první, takže ještě vydržet jedno kolo. Tady ten hulí, ten by mohl chcípnout, ale nebudu riskovat moc. Nebo že bych si nějakýho podal. Hele, tady ten, já ho ťuknu ze zádu. Výborně, chcípl, paráda. No. To je docela podobný na Dodge Charger tady ta herka. S tou se mi celkem dobře jezdí. No, tak první, výborně. Další je flagpole závod. To je taky prdel, no. Zase klasika, objede se ten stadion dokola a vždycky na jedné straně tady ta tyčka. Každý vlastně musí udělat kolečko okolo ní, takže se to tam vždycky zhromáždí ve velkým. Tři start, jedna, dva a jeden. Tak. Tady ještě ne, nejdřív se objede jedno kolo, na druhé straně, tam jsou dvě tyčky po obou stranách. Tak. A už se to tam mydlí, jo, tady ta tyčka, já to tam rozhrnu, ty zmetky. Tak, a musím tu tyčku obět okolo, tak. Dobrý, no a hezky jsme se procpali. No, úplně moc dopředu, ne, desátej, ale pěkně jsem to tam rozhodil. Tady další. Pěkný, no, ten mi pomohl, to bylo dobrý teď. Tak. No, procpal jsem to na čtvrtý místo, dobrý. Možná se zadaří dojet první, uvidíme ještě. Paráda, dva jsem dodělal, aspoň těch hajzlíků ubude. No vida, a jsou první, to je úplně skvělé. Tak, nezapomenout na poblbanou tyčku. Bych ztratil, kurva.
bych ztratil vydřený první místo. Ovšem poněkud se mi snížila životnost auta už teda. No a máme poslední kolo, tak vydržet. Zdechl a už nepojede. Tak a ještě jim tam bude zavazet a bude blokovat druhý, to by mohlo být dobrý. No, máme tady poslední otočku kolem tyče. A cíl, no výborná práce. Některé ty disciplíny jsou tam celkem jakože prdlí. Jump race, no to je klasický závod na několik kol, prostě dojet první, takže celkem obíč jako. Nevím, jestli bych to stříhl, tady zas až tolik to vidění zajímavého nebude, i když jo, možná tam na těch skokánkách bude nějaká dobrá mela. No, už to tam pěkně lítá, no. Tak se všichni rozbíte, ať mám ušetřenou práci. Tak, hajzle zmiz. Jsem ho dobře přetlačil. Tak, hopanec. Oni se tam ti amatéři oba vysekali, no to je paráda. No, to je skoro jedno kolo za mnou, no tam se dobře zasekl oroch, paráda. Jo, tak jako si normálka kroužení s těma skokama. A provedu střih, necháme další závod, ten bude lepší. Takže jo, ten normální okruhový závod jsem teda dal první, nic moc se tam potom dál nedělo. Tohle bude lepší sranda. Pojedu s tímhle tuněným pohřebákem. Mám za úkol prostě obkroužit pět kol jenom na tomhle okruhu. Ale ti ostatní rozmístění okolo tratě se mi samozřejmě brání v bezpečném dojezdu do cíle. Takže a už se tady první chuj naskytl, tak vzadu, jak je vidět, vezu spěšnou zásilku, proto taky má ten maják. No jo, stají motají, tak toho jsem dobře uklidil. Toto mě baví, no, to je jaký taková prdel prostě. Jedu a bořím ty šmejdy, kdo se namotá do cesty, uhní. No to se povedlo. A hele, tady ten hulí, ten by mohl brzo chcípnout. Tak možná při dalším objezdu. Tak tenhle chcípl, paráda. A jdeme třetí kolečko, no. Trochu se mi to zaseklo, nevadí. Třetí kolo, kára zatím ještě drží pohromadě, zdraví je dost a ještě v zeleným, takže bych klidně mohl nějakýho pěkně přiždouchnout. Co tady ten? Tak. Další zdechl, hezký. Hajzle jeden. Já ti dám koudelku. Tak, no vydá čtvrtý kolo, takže to bych mohl dojet v pohodě a docela dost zdravý, no. Tak já klidně nějakýho napálím pořádně. Tak, pátý kolo, hezký. Co ví tady? Prd ho. Tak tam ten zdechl, akorát jsem ho nesejmul přímo já, ale tím odraženým soupeřem to taky nevá. Ještě někdo? Říkám asi moc ani, člověče. No a cíl a my vítězíme. A ještě jsem posledního dorazil. No, úplně fascinujúce.
A poslední, a Pušov, strkaná, to si vezmu tu druhou demoliční limuzínu. Celkem de facto známá šťouchačka v aréně, akorát, že jsme na téhle vyvýšené plošině a extra body jsou za zhazování soupeřů dolů, že jo, samozřejmě nesmějou mě vyhodit, nebo kdybych náhodou nedobrzdil, že bych vypadl sám nedopatřením. No, jinak je prostě budu likvidovat klasickým bouráním, takže opět si vyhlídneme někoho, kdo už hulí a mohl by brzo chcípnout. A vedle, to se moc nepovedlo. Hele, hele, tady ten čmadí, no, pocem ty krykle. A ty půjdeš. Výborný, jeden venku. A tak tyhle už nejedou, to už jsou rozbitý vraky. Tak co ty šméry, tam to jedeš. Na zpátečku je hezky poštěrchán. A tady ten vyhuluje. Ten by mohl jít dodrbat. Tak tahni ven ty hajzle. Ha, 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 ha. Kde jste další? A tady je Indián, no pocen, tebe si podám. No, tady se dost válí těch vraků, tak no, další zdechlina. A to vypadá, že zůstává poslední tady ten. Se snaží zdrhat na zpátečku, ale já tě nenechám ujet, pocen tý zmetku. Tak a hrnem ho ven, to je krypl, mě ujel. Kurva, tak co je? Nevadí. Já ho natvrdo napálím. Séru na to. Tak co je? Kurva, je on ten debil sám vypadl, no tak to se mi povedlo. Já málem taky, ale samozřejmě vítězíme a to je hlavní. Jo, takže to je taková celkem jako srandovní gamesa, to mě baví takhle likvidovat ty starý vraky. No a nějaký živý filmek tam, no, to, no vlastně myslím, zase se to kouslo, ty to nějaký pojebaný tady. No, tak budu muset video ukončit asi teda, takže já myslím, že to stačilo i tak, takže dobrý.